Vítám vás, milí posluchači, u dnešních slov naděje. Radujte se v pánu vždycky. Znovu říkám, radujte se. Tato veselá a povzbudivá slova o radosti napsal apoštol Pavel v listu Filipským, čtvrté kapitole, čtvrtý verš. Možná si řeknete, že je hezké hovořit o radosti, když se nám všechno daří, když svítí sluníčko, ale již to je horší v pondělní ráno, kdy musíme vstávat do práce nebo do školy, Někdo možná bude hospitalizovaný v nemocnici, nebo máme před sebou různé povinnosti? A poštol Pavel z hlediska nás lidí také neprožíval jednoduché období. Sám totiž pobýval ve vězení, kde dokonce čekal na svou smrt. Přesto v dopise do Filipy spíše 16krát o radosti. O této dobré vlastnosti. Jak je to možné? Dokázal se radovat i v takové situaci? Z čeho? Není to od něj pokrytecké? Není. Pavel v dnešním verši ukazuje na tu pravou radost, která není závislá na vnějších okolnostech. Ukazuje, že takový postoj k životu, jaký má on, může mít pouze člověk, který je pevně zakotven v Ježíši Kristu. On je tím jediným zdrojem pravé radosti. Pavel o naději nehovoří, ale z něj to vyzařuje i přes nepřízeň vnějších okolností. Jen si to představme, že je uvězněn, bez šance na propuštění a má větší radost i víru než ti, kteří jsou svobodní. I když to čtenáři nevidí, tak z jeho dopisu je ta radost viditelná a dokáže nimi povzbudit i ostatní. Takový zázrak může způsobit pouze radost, která je ukotvena v Pánu Ježíši Kristu. Jak tuto radost my můžeme projevovat? Máme se neustále usmívat nebo skákat radostí? Nikoli. Radost ze spasení by se měla odzrcadlit v našich skutcích, názorech, ale také životním postoji. Můžeme si například i zaspívat nebo druhé povzbudit. Možností je spoustu. Avšak neochabujme na mysli. Nenechme se ovlivnit vnějšími okolnostmi, ale radujme se z toho, co i pro nás, pro vás, i tebe osobně Kristus udělal. Protože to není jen uspokojení našich chvilkové potřeby, ale je to jediná cesta k životu. Přeji požehnaný den.